vyjádří stavební úřad, odbor dopravy k tomu stavebnímu povolení. Do té doby nemůžeme dělat ani výběrový řízení, můžeme dělat. Teď by projektant měl dodat dokumentaci pro výběr dodavatele s návrhem rozpočtu, respektive s výkazem výměr. Stavební povolení není podmínkou pro to, aby se konalo výběrový řízení. Zákon o zakázkách neříká, že by musí být stavební povolení. My jsme se taky domluvili s tím organizátorem, že nebude čekat na stavební povolení, že prostě se to tak dá jako dodatečně, kdyby nějaké podmínky vznikly. Trošku problém může nastat tím, že ten operační program má svoje regule pro zadávání staveb a s tím se musí vypořádat, jak ten zadavatel. Máme na to najatého člověka, který nám to obstarával a který mi potvrdil, že počítám taky s tím, že v průběhu té realizace nám to bude hlídat tak, abychom fakturace a rozdělení odpovídalo těm podmínkám. Jinak ty podmínky toho operačního programu mají dvojnásobný rozsah, než má zákon o veřejných zakázkách asi. Jo? Má asi 250 strán. Je to otřesný, ale prostě takhle to je. My jsme se domluvili, má na to s námi smlouvu, hlídal by nám to. Jednak stavební dozor po technické stránce, tenhle ten člověk, co nám obstarával dotaci po té stránce souladu s tím operačním programem, a projektant logicky jako autorský dozor, aby to se dělo potom. Jo. Mě spíš jde jako o časovou záležitost, že jo, protože výběrový řízení přijde zima, nebetonujeme základy, neuděláme nic a jsme v těsným skluzu. To se spíš ptám. Jako, že... já jsem taky nervózní voliér, ale to jako mi není nic platný a tomu projektu taky moc. Takže takhle. Tak, jestli všechno k investicím, nebo proč nějak bodu 7.